launch pads. When we finish at the launch pads, we're going to come back and we will park in front of the BAV. Ano, Jaruško, je to budova! A vy ostatní zcela určitě víte, že se jedná o nejvyšší jednopodlažní budovu na světě. Výška 160 metrů, vážení. Já jsem si původně myslela, že je velká asi tak jako Petřínská rozhledna. To jsem viděla jenom ve filmu americkým. The American flag is 209 feet long. Jsem se spletla, když jsem k tomu přijela. Ony jsou to vlastně budovy dvě. Na jižní straně navazuje menší budova v podobě jakési přípravné dílny. No a ta je právě vysoká jako ta zmiňovaná Petřínská rozhledna. Budova se nazývá přesně Vehicle Assembly Building, neboli VAB. No a postavená byla v roce 1966 a do roku 1974 to byla nejvyšší stavba na Floridě. Budova původně sloužila pro montáž rakety Saturn V v programu Apollo. No a kdo by se o tom chtěl dozvědět něco podrobněji a více, dávám odkaz na Wikipedii, najdete ji v popisku videa. No, snad jen dodat na závěr, všimli jste si určitě americké vlajky, které je na budově. Víte, jak je velká? Tak ta modrá plocha pod hvězdami je velká jako baseballové hřiště a jednotlivé pruhy jsou široké jako běžná silnice. A pokud jste to nevěděli, tak už to víte. Čau, Jirko Broky!